this time we decided to play some Phasmo. Actually, my Phasmo jsme hráli docela často. Teď jsme se k to zavrátili po dlouhé době a co my neuděláme, samozřejmě, že jedna hnedka z prvních her, co si dáme, tak Nightmare, nebo teď nevím, jak se to tam jmenuje, whatever. Je to 5 minut totálního chaosu. Aspoň to je u nás úplně normální. Kdo tam dal? Jo, přesně tak, je mi to úplně jedno. Kdo tam dal Nightmare? Jaký zaříkávač tady, Pojď tam základní barák, základní mapu, základní obtížnosti, yes! Motorka! Why broken? Dobře. Bro, Nightmare, bro. Go, my lady. Jo. Telo, vyjdi si mikrofon na Discordu. Starší má černou, kde je Telo? Tady. Srado. Hello. Ok, vedu si klíče nazdar a jedu dom. Já tady být nechci, já jsem se právě rozhodla, že jdu odřídit se dom. už střílí. Jo. Jedna jediná skříň otevřená. GG. Mě prostě tady ten stín úplně fascinuje, ty má, těch vraceš. Dobrý den, je někdo doma? Asi není prej. Teď jsem se lekla, že teď zase narazíme na ten vyvolávací sírkom, bro. Na tebe, kotě, mám 99 Silent. problémů, ale ani jeden. A ani koruny. Sajlo, běž jdu. Telo, Běž že jdu. dole. Aha, tak čau. Hele. Našli jste kostičku? Všechno bude mít. To mi to řekl. Co? Sajlo má svůj vlastní koncert. Do Paříže, do Tak jdu Milána, vidět prachy. na Slovensko. Čaje. To ne? GG prostě. Ani mnou nehne, z té skříně nejdu. Nevím, jaký to byly dveře, ale nějaký dveře se pohly a nemáme... To není já. Where are you? A, v pokoji, tady. Do prdele. Nope. Mara, co děláš? No. Neblikej. Nope. Hello. GG? Hello. Jdi do píči. Are you here? Are you here? Co to bylo? Já mám fotku. A máme 2 hvězdičky. Close the door, you motherfucker! Are you here? Kde máte tu sračku? Ultra... Where are you? Do Ultraviolet. prdele. Kdo to má? Fingerprints. Are you friendly? Hej, vy dva! Nemám. Hej, vy dva! Nemám! Are you friendly? Dej mi pokoj! Kdo mi to semka hodil, vole? Ne, nechtěla. Já mi držela hubu. Vyzjišťujte Ghosta. GG. Nech to, Váju, vole, otvírat mají dveře. Nikdo nebyl. Think on me, okay. Daddy chill. Já jsem mrtvá, samozřejmě jsem to zase já do píče. Jdete do hajzlu. A proč mi nepočítala už fotka ducha? Ty děvko! Jsem mrtvý oba.
Vy jste mrzí. Takovou najebu, že ti strašně mě to prdele a rozervu ti celý rozlištětko. OK. Takový, OK. počkej, já jsem jako všichni. Jak jsem byla znášená, že úplně nubešní. On nás jako všechny jedním ranem. Pentáky. Tak. Kvadra. Kvadra. Vančut kvadru. Zaplka za účko. To je píčus. Cheaty. Kdyby jsi neotevřela, tak jsem přežil. Ale to je pravda, to jsem přežila. Ale já jsem byla děvná, já si myslím, že to skončila, pak jsem si uvědomila, že to je Discussion ongoing though. No a